Tak jo, zase vyrážíme na nějaký výlet. Letos jsme se vydali do Bosny a Hercegoviny a chceme zjistit, kde všude se dá koupat, ochutnat místní jídlo Pleskanica, jak jsme si ho nazvali, vylízt na nějaký kopec a objevit nějaký další pěkný místa. Letos jsme zvolili trošku novější auta, přizvali jsme ještě 2 motorkáře a fungl novýho Amaroka. Tak jdem na to. Právě přejíždíme hranice na Slovensko a já jsem s tímhle autem jako jeho majitel poprvé mimo hranice nebo za hranicema České republiky. Máme prvenství. Poprvé s tímhle autem na velkým vejletě a poprvé za hranicema. Super! Pojďme si představit jednotlivý člen výpravy. Jako první je tady Kuba se svojí Toyotou Land Cruiser 70. Ten loni kvůli technickým problémům s tímhle autem nedojel a tak doufáme, že to opravil a letos dojede. Já a Klárka a náš Volkswagen Hilux. Doufáme, že tohle naše pracovní auto si i na dlouhých cestách poradí. Míra, Rostia a fungl nový Amarok. Uvidíme, jestli nejstarší členové výpravy s nejnovějším autem nebudou mít náhodou nějaký problémy. Ještě tu máme naše 2 motorkáře. První je Pája se svojí Hondou Afrika. Ten si to loni zkusil v autě, ale letos si vzal radši motorku. Jako druhý je tady Fíla. Ten si to na svý silničce netroufl, tak si radši půjčil od táty Bavoráka a doufá, že to bude o trošku lepší. Tak tohle je naše kompletní sestava a my vyrážíme do Bosny objevovat hlavně koupání a všechno, co nám Bosna nabídne. První ostrý den jízdy máme za námi. Už jsme si našli krásné místo někde u Kukuřice v Maďarsku na spaní. Hnedko tamhle kousíček teče potok, je teplej, ale je osvěžující. Tak se můžeme umýt, a aby jsme nešli do spacáku špinavý. Jestli teda spacák bude potřeba, vedra tady je jako blázen. I takhle večer. Do čeho jsi šlápnul? Jenom jsem šlapal tady okolo po zemi. Do ničeho zvláštního, akorát se to na mě trošku lepí, no. Tak si myslím, že bychom z toho mohli udělat výpravovou tradici. Pokaždý musíme aspoň jednou do Decathlonu pro něco. Kluci si zapomněli redukci na bomby, na vaření, tak si jdou koupit bombičky. Trošku se pečem, 31 stupňů máme, jedem Maďarskem, žádná nadmořská vejška, hici jako blázen. Auto rozehřátý, motorkáři umírají, telefony se vaří za sklem, ale jedem. Jen jsem to takhle voří, zaplat jsem to tam, už tak mi to zabralo 20 minut. Kluky na motorkách jsme poslali napřed, ať najdou kempování. Tak jsme napřed zatím my, ale
už nás dojel i Rosťa. Takže naše posádka na hranicích s Chorvatskem je kompletní, nebo naše sestava je kompletní teďko. My se tady v našich starých autíčkách trošku vaříme. Jde i páni v novém Amaroku s klimatizací. Asi to bude muset vyměnit. Po parném druhém dni jsme zakempovali u tohohle rybníka. Těšili jsme se, jak se tady umyjem a osvěžíme. Bohužel, když jsme došli do půlky a vodu jsme měli po kolena, zjistili jsme, že to asi moc dobře nepůjde. Tak budeme doufat, že zítra najdeme něco lepšího. Kubovi se to furt zahřívá, takže vymyslel, když dá takovýhle podložky, aby byla kapota odlepená a bude to jí líp vyfukovat a líp to chladit. Na nás volá, most na nás vítá. Naše první zastávka v Bosně je hrad Srebrenik. Je jedním z nejlépe zachovalých středověkých hradů v zemi. Pochází z 13. století a nachází se na severovýchodních svazích hory Majevika, přibližně 5 kilometrů od města Srebrenik. Je známý svou impozantní polohou a dobře zachovalými obrannými zdmi. Cena vstupného nás ovšem taky docela uchvátila. Hromadné ufukování kol. Začínáme jezdit i po šotolinách, tak ať máme lepší komfort. Všichni ufukujou. To je potřeba. Nejsme nadrncaný. Máme naštěrchaný pivo. Si všichni dali jídlo. Každý pleskanicu teda na jiný způsob. Gurmánská, pleskanica v burgeru, jiná pleskanica a cheeseburger.
Zase další koupání. Cestička byla trošku krkolomná k téhle říčce, ale stálo to za to. Voda byla příjemná, osvěžující, plavaly tam nějaký rybičky, které nás trošičku okusovaly, ale to vůbec nevadilo. Krásně jsme se umyli, osvěžili a můžeme pokračovat dál. Jo a tohle je asi nejhezčí tunel, který jsme projížděli. Je to spíš silnice v jeskyni, osvětlená pouličníma lampama, ale fakt to stojí za to. Rozhodně doporučuji tenhle tunel si v Bosně projet. Po vydatné snídani se balíme a jdeme vyrážet dál. Jedeme směr Sarajevo, nějaký pyramidy navštívit a další atrakce, co nám Bosna nabídne. Koupání plně skvělý. Noc byla taky příjemná, chladná. Bylo to velice fajn. Tak to jsou ony, bosenské pyramidy, údajné starověké struktury nacházející se u města vysoko. Někteří lidé věří, že tyto formace jsou uměle vytvořené stejně jako v Egyptě a že mají historický a energetický význam. Archeologové a vědci však nejsou tomuto tvrzení moc nakloněni. Radši si udělejte názor sami. My ale věříme dobrým čevápům a tyhle fakt stály za to, tak s chutí do nich. Projíždíme Sarajevem, kde byl v roce 1914 spáchán atentát na arcivévodu Františka Ferdinanda. Tento čin provedl Gavrilo Princip, bosenský Srb. Jeho čin se považuje za jednu z klíčových událostí, která vedla k první světové válce. Ani nás tak nezajímá, kde zabili Ferdinanda, ale spíš se jedeme podívat na bobovou dráhu na hoře Trebevič. Tato bobová dráha byla postavena pro zimní olympijské hry v roce 1984, ačkoliv od té doby chátrá. V posledních letech se však stala populární turistickou atrakcí. Díky tomu, že už se tady nezávodí, můžeme si bobovou dráhu projít pěšky. Obdivujeme výšku klopených zatáček, jak to bylo celé vybudované a jakou to muselo dát hlavně práci. Opravdu super zážitek. Brněnská hvězdárna. Nejlepší výhled na Sarajevo dneska. Sarajevo je opravdu krásný, ale my už se potřebujeme dneska někde ubytovat. Hotel Igman
Ten byl vybudován kvůli zimním olympijským hrám v roce 1984. Bohužel během války v Bosně a Hercegovině byl tenhle hotel také zničený. Během konfliktu byl hotel využíván jako vojenská základna a útočiště, což z něj dělalo terč bojů. Nakonec byl těžce poškozen ostřelováním a zůstal v ruinách až dodnes. V roce 2022 byl hotel prodán za 5,1 milionu marek, což je přibližně 65 milionů korun. V plánu je investovat dalších 10,5 milionu marek a hotel obnovit. No, myslím si, že až sem pojedeme příště, tak už se zadarmo na parkovišti nevyspíme. Než ale padne tma a my půjdeme spát, tak si jdeme hotel projít. Opravdu by nás zajímalo, jak to vypadalo, když byl hotel funkční a v plné své kráse. Mohl to být opravdu parádní zážitek. Malá hádanka. Klárka je v 7. měsíci. V kolikátým je Rosťa? Už se blížíme k vesnici Lukomír. Na té ceduli to není moc dobře vidět, ale je to tak. A už jsme tady shodou okolností byli i loni. Lukomír, nejvýše položená vesnice Bosny a Hercegoviny, leží v pohoří Běljašnica ve výšce 1500 metrů nad mořem. Tato malá komunita si zachovala tradiční způsob života. Kamenné domy, pastevectví a klid daleko od moderního světa. Na internetu jsme dohledali, že Lukomír obývá stále jen pár desítek obyvatel.
V létě ožívá Lukomír přílivem turistů a sezónních obyvatel, kteří sem přicházejí obdivovat nádhernou horskou krajinu. Já si ale myslím, že sem všichni jezdí proto, aby zkusili, co jejich auta dokážou na těchto hrozných cestách. Loňský rok jsme na Lukomír vyjeli i s našima trábíkama. Jeli jsme jenom z opačné strany. Tahle cesta nám přišla ale o dost náročnější a tak jsme ji letos radši jeli z opačné strany s našima většíma offroadama. Konečně asfalt. Nás to hrkání po šotolině nebavilo tolik dneska. Si takhle prolezete křovím a najednou krásná tůlka s vodopádem. Vidíte se, že mě ukáž plavky. Já jsem to neviděl. Příjezdová cesta k tomu vodopádu je taky taková zoučka. Ale dá se tady vytočit. Až na tuhle zatáčku. Tu najednou asi nestačíme. Jo, nahoru jo. Čau, strašený. Krásný most, provizorní, protože ten původní nějaký ulomený. Takovýchhle cest jsme si užili dneska opravdu hodně. To už by nám pro dnešek mohlo snad stačit. Tak si jdeme najít radši nějaké místo na spaní. Ale nevím, jestli se nám podaří najít nějaká rovina. Pojedeme tady na tu velkou oranžovou. Po tady tý R434A. No, mám. Duškoviči. Máme tu 6. den ráno. Spali jsme na docela křivém podloží, ale to nám nevadí. S tím už si umíme poradit. Co nás ale trošku zaskočilo, tak je to, že když jsme šli ráno na záchod pokládat miny, tak Kuba na nás volal, ať nechodíme moc daleko. Prý podle aplikace jsou tady ještě neprobádané území, kde se můžou vyskytovat miny aktivní.
tak snad nikdo nešlápne na tu naši. Připravujeme se na výšlap. Tady začínáme. A tamhle nahoře budeme končit. Kuba nám řekne, jaký, že to je převýšení. Necelých 800 metrů. Převýšení na 2 kilometrech. Jo. Teď jsme v 1655 metrech a jdeme do 2386 metrů nad mořem. To opakuješ znovu, to se nepamatuje. po prvních 20 minutách stoupání. Nejsme o moc daleko, ale vrcholek se blíží. Nějaký kluci doproti nám řekli, že nahoru nevylezli, že to tam prý nějaký exponovanější a že jim klouzaly boty. Taky měli cvičky. Ale my věříme, že to zdoláme. A jí dokonce Klárka. Ještě kousek nahoru. Ještě kousek nahoru. Dobrý. Jak se šlape? Těsně pod vrcholem jsme. Před hodinou a 35 minutama jsme vystartovali. Zdolali jsme 800 výškových metrů. Částí to bylo po skále, po štěrku, ale jsme tu všichni na vrcholu velkýho Magleviču. Magličů, velký Maglič. Nejlepší je, že si tady můžeme nalepit samolepku. Kronikář nás zapíše.
Cesta dolů je skoro stejně blbá jak cesta nahoru. Ale výhled na to jezero za to stojí. Jsme zhruba v půlce klesání. A někde jsme začínali. Teď za odměnu jsme se tady vykoupali v krásným jezeře. Až si začal jezdit za tátou. Všichni jsme se vykoupali. No, to je znáš až potom. No, tak jsme to tak zeznámili a začali jsme jezdit. Teď k autu to máme ještě tak 5 kilometrů. Ale snad už ne z kopce a do kopce. Už by to mělo být po rovince. Všichni už toho po 10-11 kilometrech máme docela dost. Z kopce a do kopce velkýho. Ale k autu to máme ještě tak 4,5 kilometru. A 150 výškových metrů. A furt jdem z kopce. Už se vidíme u auta. Z vejletu na 2 hodiny se stal vejlet na 6 hodin. A budeme rádi, když přijdeme za světla. Ale už to nemáme daleko. Už jenom tak 1,5 kilometru. V noci nás tam krásně vyšplouchlo. Pěkná bouřka se přes nás přehnala, ale všichni jsme to přežili. Ale zdraví, suchý. Ale krásné výhledy. A kopec, kde jsme včera byli. Teď pokračujeme na Mostar. Teď míříme k prameni řeky Neretvy. Ta se nachází ve vesnici Blagaj. Hlavní atrakcí je blagajský dervišský klášter, který se nachází u ústí jednoho z největších krasových pramenů v Evropě. Klášter byl postaven v 16. století a je důležitým duchovním a kulturním místem. Okolní krajina s řekou a skalami dodává Blagaji malebnou atmosféru. Kousek od vesnice Dobroselo se nachází tohle umělé jezero. Jedna část je krásně modrá a druhá část je zbarvená do červena. Je to tím, že se tady dřív zpracovával bauxit. V Bosně a Hercegovině jsou bohatá naleziště bauxitu. Ten se používá hlavně k výrobě hliníku. Nám se ale líbí ta barevnost těch jezer. A navíc se dá jet po té silničce uprostřed a můžeme si to prohlídnout hezky zblízka. Do té vody ale radši nohy nestrkáme. Kdo ví, co by to s náma asi udělalo.
bauxitové fíky. Na téhle cestě se Amarok neotočil a kluci se rozhodli couvat. Jelikož měli nový auto a pořád se s ním seznamovali, tak neuměli vypnout asistenty na couvání. Takže při každé překážce se Amarok zastavil a nechtěl je dál. No, kluci z toho byli trošku na nervy. Ale my jsme se královsky bavili. Poslední dnešní zastávkou jsou vodopády ve vesnici Gorica. Ty se nachází na řece Trebižat. Vodopád je krásně čistý a studený. Neodolali jsme a v parném vedru jsme se tady museli zase schladit. Ráno jsme se zbudili na tom pěkným plácku. Říčka, která vedle tekla, byla krásně čistá a průzračná, takže ideální místo na kempování. Jenom jsme rádi, že jsme všichni spolu, nic nám nechybí a zkušenost s místním mafiózou byla docela zajímavá, ale o tom třeba někde jindy. Cestou domů jsme si odskočili na chviličku do Chorvatska. Tady nás zajímal hlavně pramen řeky Cetiny. Je to krasový pramen, což znamená, že voda vyvěrá z podzemních krasových dutin a jeskyní. Pramen je známý svou tyrkysově modrou barvou a čistou vodou. Tento pramen je také začátkem 105 km dlouhé cesty řeky Cetiny, která teče směrem k Jaderskému moři. Tento pramen je hluboký zhruba 155 metrů. Koupání v pramenu řeky se nedoporučuje. Voda je jednak velice studená a taky se jedná o chráněnou oblast. Tak co si myslíte, že jsme udělali? Jste mu dnešky tu úplně vyrovná, ne? Je to studený? Teplota vzduchu je 35 stupňů. A teplota vody? Zatím. Je 10 stupňů zatím. To půjde níž. Aby si já do vody, ne na sluníčko. Tak on to ochlazuje tím. Trošku se přehříváme, tak před stoupáním to schladíme. Je. Čekáme tady jen 4 hodiny.
Už je to hotový? Kubovi se ta Toyota pořád přehřívá a tak, aby nemusel pořád polejvat chladič vodou, tak si vymyslel další úpravu a snad už to dojedem domů. Tady jsme stanovali i loni. Tak doufáme, že tu budeme spát i letos. Ne, budem tu spát i letos. Vykoupem se. Pokud vás za jízdy přestane bavit váš starý účes, můžete si za jízdy v autě vytvořit jednoduše nový. Stačí si vybrat dostatečně rovný úsek, ten máme, a vystrčit hlavu z okna. Tak. Během chvíle se vám vytvoří krásný nový účes na hlavě. Loni jsme se tu sešli díl, ale letos nás dřív opouští. Asi nějaký špatný místo. Příště budeme muset kempovat jinde. Kluci už spěchají domů, takže pojedou po vlastní ose. My ještě máme jednu noc před sebou, my to za jeden den nestihneme. Čau. Ahoj, čau. Dobře, dejte. Vy taky opatrně, jo? Kulama dolů. Tak jo. Jako další a poslední zastávku jsme si vybrali areál Željava. Tento bývalý vojenský komplex, postavený v 50. letech 20. století, zahrnoval rozsáhlé podzemní tunely a hangáry, které měly chránit letadla a vojenskou techniku před leteckými útoky. Tunely, které byly vybudovány ve svahu hory Pělšavica, měly délku přes 3 kilometry. Byly dostatečně prostorné na to, aby pojmuli až 30 letadel. Tyto podzemní prostory byly navrženy tak, aby poskytovaly kompletní zázemí pro údržbu a opravy letadel, včetně systému pro filtrování vzduchu a elektrickou energii. Po rozpadu Jugoslávie a během války v 90. letech byl areál opuštěn. Od té doby se stal oblíbeným místem pro urbex a turisty. Dnes areál Željava představuje nejen historický památník, ale i fascinující připomínku technologických a vojenských schopností své doby. Zaber! No dobrý, tak to jdeme startovat. Toto byla naše poslední zastávka, teď už frčíme přímo domů. Hurá domů. A jak to chladí? Chladící podložky pomohly. Řidičovi se přitížilo. Kubovi se udělalo trochu špatně, tak nic nechce riskovat a radši jede jako spolujezdec s Mírou. Kubovu Toyotu řídí radši Rosťa a je s tím hrozně spokojený, prej parádní auto.
Řekni, že je vedro. Je vedro. Jako blá zem. Ani nikde žádná voda na koupání. Není. Snad to zvládnu. Zřejmě se tu těží písek nebo něco. Ještě před rokem tady bylo pole. A dostat se sem autem nikudy nedá. Což je škoda. Protože by to tady bylo moc hezký na spaní. Krásná voda. Je škoda, že je tam tak 20 cm, ani ne. Ale na umytí to stačilo. Tohle je naše poslední noc. To, co v dálce bliká, to jsou všechno větrné elektrárny. Když tak večer sedíme, popijeme pivo a koukáme na ty blikající světýlka, tak si říkáme, že tyhle zážitky z tohohle výletu nám jen tak nikdo neveme. Bylo to opravdu parádní, ale teď už se opravdu těšíme domů. Jsme rádi, to nás těší. Bylo to moc fajn. Dali jste nám hodně zážitků. Jsme rádi. Zase rok na co vzpomínat. Dlouho budeme se vzpomínat. Pane, děkuji ti. Já děkuji. A taky děkuji. Jsem rád, že jste se taky dám poznal. Taky hezkou cestu. Taky. Měj se krásně. Tak jo. Díky, čau. Taky díky. Ahoj. Čau. Zase uvidíme. Určitě. Taky jste byli skvělí. Děkuji. Díky. Výborná parta, jste paráda, no. Tam se tam drápej. Tak nám se zjistě jsme za kousek.